Ať nám předá klíčky od úschovny. Ona je tvrdohlavá, víte? Nechceme nic jiného, než se podělit 50-50. Ona nám asi nedůvěřuje. Vy nám nedůvěřujete? Hele, jen klid. To nedělá hluk. Nevšímej si toho. Je to jen blafování, keci, zastrašování. Bravo, Katy. Máte kuráž. V takových chvílích jsem hrdý na to, že jsem byl váš manžel. Ale kdeže loňské sněhy jsou? François Villon. Kdo? François Villon. Vaše volba, Katy, mě udivuje. Inteligentní žena a tenhle hoch, který má odvahu, to jistě, ale nic v hlavě. Moc do ní nestrkejte. Je to velmi vzácná žena. Na můj vkus je moc citlivý. Má slabší nervy a taky si nerad špiní ruce. Tak ty voce, kde jsou ty klíče? Ale bohužel v dnešní době... Nechte toho. Mlč, Michele. Tady je. To snad není pravda. Michele! Řekni, že je to jenom sen. Že se mi to zdá. Na básníka má dobrou pravačku. Teď toho přece nenecháme. Takový dřiny pro ty miliony. To není normální. Máš pravdu. Musíme rychle něco vymyslet. Přejdeme k akci. Pro začátek běž telefonovat. Dej okamžitě připravit hotelový účet, pak rychle zbalíme kufry, jen to nejnutnější. A pak se rychle převleč, aby jsme vypadli do 10 minut. Kam pojedeme? Na letiště. Myslíš, že je chytíme? Co pak na nás budou čekat? Poslyš, Katy, od teďka a příštích 15 minut rozkazuju já. Uděláš, co ti přikazuju. Telefonuj. Doufám, že to máš promyšlený. Pojďte. Dej to sem. Hajzlové, rychle do hotelu. Možná tam ještě jsou. Hodinka je dávno pryč. Máš jistě plán? Ani bych neřekl. Dobrý den, pane. Dobrý den, máte můj kufr, prosím? Ano, pane, okamžik. Jaký kufr? Přece mi nenamluví, že... Michele, ten kufr! To je zázrak, jak se ti to podařilo? Proč jsi mi nic neřekl? A říkáme si všechno? Víš třeba, že jsem ti neřekl, že jsem se setkal... S kým? S Bontampem, přítelem Lašára. Servé Bontampem. S pravým? S tím pravým, ale ten fakt nezapře svý povolání. A co ten druhý? Druhý? Co jsme ho nechali na ostrově? Pochop, Michele. Co ti na to mám říct? Protože jsem nemohla vypátrat pravého Bontampa, musela jsem si najít jiného, nemyslíš? A kdybys to věděl, tak do toho nejdeš. To je fakt. A neudělal bys správně, protože s tvou basou bysme Lašára nevyřídili a všecko by bylo ztracený. Máš pravdu. Ale ten chudák na ostrově, jak mu asi je, když se dívá na ten svůj písek? Špatně. Takže? Ty přece víš, co chceš udělat, Michele, tak neváhej. Vaše peníze jsou v úschovně letiště v Nice. Přikládám klíč. Omlouvám se, Stockhammer. Dej mi klíček.
Katy. Ano, miláčku. Máš ten klíček? Jaký? No, přece od té schránky. A, ano. Z 20 miliony by byl docela hezký víkend. Takhle je to správné. Máš pravdu. Dej mi pusu. České znění, překlad Lubomír Bartoš, dialogy Eva Štorková, dramaturgie Zuzana Kopečková, Eva Lavická, zvuk Václav Sejček, hudební spolupráce Jiří Svoboda, asistentka režie Helena Tipková, vedoucí výroby Ladislav Dražan, režie českého znění Zdeněk Hruška. Sport to není arogance. Sport to není velký biznis. Sport to není podvod. Sport to není život a smrt. Přišel čas vrátit se ke kořenu. Máte ve svých rukou. Chraňte si to nejcennější, co máte. Vaše oči. Díváte-li se na slunci bez brýlí, vaše zornice se zužují. Oko se tak brání vysoké intenzitě světla a automaticky zabraňuje pronikání škodlivých ultrafialových paprsků na sítnici. Používáte-li normální černé brýle, vaše zornice se pod tmavými skly rozšíří a tak do vašich očí proudí mnohem více ultrafialových paprsků, které poškozují zrak. Toho se nemusíte bát, pokud nosíte speciální brýle s UV filtrem od firmy VS, jejichž unikátní konstrukce zabraňuje pronikání ultrafialových paprsků dokonce i ze stran. VS brýle jsou lehké a dobře padnou bez ohledu na tvar obličeje. Barvy jsou jasné a zářivé. VS vám tyto brýle nabízí jen za 390 Kč. Kupujte pouze kvalitu přímo od firmy VS. Nový bylinkový čaj podporující štíhlou linii ve vaší lékárně. Slimrstý. Nové Audi 100. To jediné, co uslyšíte, budou dobré kritiky. Audi. Náskok díky technice. Blesk má zprávy jako hrom. Nejlepší z řady zubních past Colgate. Colgate proti zubnímu kazu. Obsahuje bifluorid a přírodní vápník, které chrání a zpevňují vaše zuby. Za vaším úsměvem je věda.
budoucnost máte ve svých rukou. V zprávách vám přeji dobrý večer. Důraz na další rozvoj soukromého sektoru v bývalých socialistických státech a na zesílení proudu zahraničních investic ve prospěch hospodářských reform ve východní části Evropy